Varování, následující video obsahuje monstra, masakry a metal. Zdravím tady Trot, vítám vás u dalšího Duma, kde jsme uprostřed 11. mise, takže ke konci už to nemáme až tak daleko. A zase musím skákat do nějaké díry, kruci. Opatrně. Jo, ale... Tady se mi to... Aha. Koukej umřít. Sakra. Dobře, takhle tak to nepůjde. Takhle tak to nepůjde. Čtyřka, no, nemáme munici. Tak. Jako tady to je super, no. Opatrně. Já tady vůbec nechci umřít, koukej vylézt. Dobrý, jeden dole, ještě tam byl jeden, nemyslíš si, že o tobě nevím. Ale to je pěkně divné. Tak. Počka třetí. Tady plitva municí. Další nemáme. Počkat, ono to používá stejnou munici jako tady plazma. Aha. Takže to je něco jak naše staré dobré brokovnice. No to mám radost teda. Pěkné zjištění, že? V tři čtvrtě hry. Tak jo. Tady to smrdí nějakým secretem. Secretem to tady sice smrdí, ale evidentně tady asi žádný nebude. No tak jo. Nevím, jestli bych si neměl vzít bazuku, tam mám možná větší dostřel trošku. Co? Drsně. Tady chcíplo něco hodně velkého. Se nemusíme dostat na druhou stranu. Pokud možno celý. Ale ten začátek tady byl hodně divný. Jasně. Tohle bylo těsný. Nejsem životy, munici a všechno. Tak. Tak, ale teď bychom si tu brokovnici vzít mohli. Fajn. Životama jsme na tom... čipešek, tebe bych malé minul. Tak, super. Můžeme si něco vylepšit? Asi ne, co? Máme 4 body. Můžeme si něco vylepšit. Já to stejně nepoužívám. Checkpoint, OK. Zase něco chcíplo. Kam máme jít? Tady, že? Tam je... Jo, tady je zařízení na upgrade zbraně. Pojď sem. To většinou by znamená takovou jako polobezpečnou zónu. Tak, co si ještě můžeme dát? No, už si toho moc dát nemůžeme. V podstatě tady máme poslední vylepšení. Pro náš raketomet. Jak to funguje? Jo, počkat. Aha, pravím, to nemusí být špatné. Jaké to tam má další vylepšení? Tak to... Počkat, máme 3 body. Větší
Jo, že to bude vybuchovat víc, takže to bude takový jako plošňák. OK. Jdeme dál. Ano, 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 ano. To já nevím, jestli když mi dávají tuhle zbraně, jestli bych si ji neměl vzít. Posledně... To bylo hodně použitelné. Ježíši Kriste. Ty se zase řežou mezi sebou. Kruci, dobrý. Impové, impové, ty zabijem. Vojáci, ty zabijem taky. No, on to přežije, tu jednu ránu, aha. To jsem nečekal. Není vás tady nějak moc, kluci? O, tady je díra. Jdeme to tady řídit plošně. Teď jsem hejst. Zabít. Dobrý. Umří, umří. Big fucking gun. Ale, ale, ale. Ah, jde to ve vyskoku. To není dobrý. Kde to ve vyskočku? Pojď sem, dej sem. Opatrně. Tak, rozbijem ti hlavu. Tak, dobrý, dobrý, dobrý. Opatrně, opatrně, opatrně. Jo, ty nejseš mrtvý ještě. To bylo vedle. Tak, nemáme munici. Checkpoint? Fajn. Sebereme všecko, co můžem. Životy máme na plném stavu, což se divím docela. Ale zahrál jsem to nějak podezřele dobře. Tu, opatrně, opatrně, opatrně. Sebereme tady munici, té nemáme totiž moc. Bazuky, tohle to. Armor, ten se vždycky hodí, tak. Fajn, tohle bylo v pohodě. Kdyby tady byl ještě náboj do Big Fucking Gunu, jeden. Hustý, tamhle to vypadá taky jako podezřele docela. Jo, jenomže tam se jde oklíkou, ne, aby mě to napadlo skočit. Vypadá to nakonec levelu brzo. Vypadá to nakonec levelu, OK, tak to. Jsem rád, že mám ty Big Fucking Guny 2. Radši bych byl, kdybych měl maximální počet, no ale nemůžu chtít úplně všechno, že? No jo. Chtít všechno se nevyplácí. Tak tady projdeme opatrně tak jako z obou stran. A jak jsme to s municí? Překvapivě relativně dobře. Relativně fakt jako dobře. Takže než projdeme skrz, tak to tady celé podobí. Ježiši. Metal! Jako dobrý. Sakra.
Ježíš. Mám úplně radost, jak se mi objevují v zádech. Musíme je zabíjet s vyskokem. To bude druhý. Ne? Jo. Jako to odpolování je super, ale ono to docela snižuje rychlost střelby. Sakra! Fuj! Teď jsem tady malé skapal. Stalo mi to jeden big fucking gun. Nemohl jsem se dostat tady k těm zatraceným armorům, ale dobrý. Furt se držíme na tom jednom. Možná tady najdeme nějaký další. Je tady další čipešek, což je fajn. Někde nějaké secrety? Ne úplně. Horda hnusu, klasika. Sebral jsem tam všechno, hlavně tu na... Do motorovky. Jo, ono mi to zase nepustí těma dveřma. Jasný, no tak nic. Tak nic, budeme doufat, že máme všechno. Normálně bych to možná bych ty neviditelné zmetky uskakal, ale... Z deseti životy fakt ne. Já jsem tam dostal zbytečně nějaké zásahy. Počkej, a proč jdeš nahoru? A ty zase dolů. Tak. Jo. Jasně. Dobrý. No, bychom si měli nechat něco s větším dostřelem, co? Jo. Bazuka taky není úplně špatná. Jo, tady je ta naše arena. Fajn. Tady je armor velký. Tady dva, pecka. Chcípni ubří! Dobrý. Jasně, ty nesmíš chybět, co? Ježíš. Překvapivě, tady jste zase dva. Klasika. Já jsem takhle přišel o všechny životy, které jsem si tady pracně vybudoval. To je takové... tak super. Možná by bylo nejlepší nechat se zabít, no, já jsem si to taky říkal. Tady jsem to trošku nevychytal. Takže, znova. Kde jsme skončili? Tady, jo, to není zas tak daleko. Takže vezmeme sedmičku. Ještě mimo dostřel, nebo co? Dobrý. Tak. Jdeme na to. Aha.
Jasně. Umři, já nechci používat druhý Big Fucky Gun. Tak. Dostali mi dvě náboje do brokovnice, ještě někdo? Teda do brokovnice, do bazuky, ne. Jdeme si sebrat dobroty, co jsme tam nechali. Tady nic, ok. Tady mě to zase nepustí, krucinál. Já nechápu, proč se to takhle odděluje zpátky, když si přece... Hele, kdybych to skočil, a to asi nedám, co? Jako, mám checkpoint. Kdybych to skočil, tak si možná můžu všechno sebrat a možná se zpátky už nedostanu. Mám checkpoint, hele. Zkusíme to. Tam je totiž strašná spousta dobrých věcí, které bych jako chtěl. Jo. Šlo to. Teď jestli se tady objeví ti zmetci znova, tak to bude zajímavé. A nebo jestli to nepůjde projít. To se taky může stát snadno. Asi to není úplně designované na vracení se, co? Ale já chci svoje životy. Tak. Kromě životu jsme tady nechali armor, nějakou tu munici. Hele, ono se to poresetovalo. Docela drsné, nebo jsem to tady nechal? Že bych byl takový hloupý? Jako... Odpověď známe, nemusíte mi psát. Tak. Já jsem zase nepoužil všechny tady tyhle věci. Tak jo. Aha, tady je léčení, armor a všechno. Náboje do Big Fucking Gunu, štíty. Takže jsme na maximálním všem. Super. Dokončili jsme level. Takže nás čeká předposlední. Aha, ok, tak ještě ne. Ještě jsme nedokončili level, tady máme zase nějakého bose. Ježíši, co ty seš za hnusáka? Dostaneme bazuku? Oh, gold, hadra. No je na blízko, jo? No, tak ne úplně. Krabe je hnusný. Bych chtěl něco možná rychlejšího. To není úplně dobrý, mě tady dojde munice s takovou. Musím šetřit. Být trpělivý. Ježíš, aha. A taky mě nesmíš dostat, protože mě sejme na jednu ránu. OK, OK, OK. Tohle zase bude den. Dobrý, zastřelili jsme mu 10% blbých možná. Možná blbých 10% a já už nemám štít, to znamená, že netrefil víc než jednou. Tohle by možná mohlo fungovat.
Možná. Ježíš, já mám tu blbou tu. Tohle funguje? Kdybyste byl aspoň padali životy, chlapče. Tohle z tobě zabije. Sorry, že moc nemluvím, ale nějak já nejsem moc dobrý v tomhle, jo? Tak se musím pekelně soustředit, abych moc nechcípnul, protože ten poslední boss mě stačil, jakože. To bylo na mě moc. Jako počítám, že tady budeme mít zase... Sakra. Ne. Co to je tohle sto? OK. Takže buď na něho, zkusíme na něho sedmičku. Teď mi to celkem šlo, jsem měl takový jako pocit. A on potom změní kompletně z pravidla boje, no to mám. To mám radost. Mám vážně radost. Nemyslíš si, že tě to projde jen tak, chlapče? To není dobrý. To fakt není dobrý. Co jsem v rohu? Možná to, jestli to má time limit, to bych klidně mohl mít, jako. Takže musíme jednat trošku rychleji. Možná bych ho chtěl trefit dvakrát za výměnu štítu, že? Jako záleží kdy. Tohle bude muset stačit. Ale vedle. Je to tu. Ještě si teď jsem měl nějaké životy, ale... Jsem nechtěl úplně. Tak mu se useknu jednu ruku, ale nemám big fucking gun. Což není úplně dobrý. Jsem věděl, že přijde znova. Druhá reinkarnace, bez jedné ruky. Ne, neříkej mi, že jste tu dva. Oh shit. Jak si mám uhlídat dva zatracené bose?
Sakra! Zkusíme bazuku a nějaké to plošné poškození. Teď by se mi ten big fucking gun hodil, kruci. Pršit. Ne, to není úplně dobrý. Já se nesmím dostat mezi ně. Nesmím být do nich moc daleko a nesmím je ztratit oba z toho. Ano. Ten se dá nějak stunovat nebo co? Jsem úplně nepochopil, jak to funguje. Ale když to nějak... Umří, sakra, umří! Když se tak jako byl schopný trefovat, tak by to bylo úplně super. Tak, jeden dole. Za toho zatraceného hada. Tak jo. Za toho zatraceného hada. Zmetka jednoho. Hendusáku. Jako vtipné, že jsme skončili s plno životama. Sebereme, co tady jde. Životu máme plno, munice asi taky, kruci. Tak jo. Easy. fakt ne, tyhle s tím bosové nemám je rád. Fakt je nemám rád. Ale máme klíč. Máme zatracený klíč. A teď je tady hromada duchů. No to je super. To jako mi dáváš, vzdáváš čest, jako dobrý nebo co? Fuj. Nenašli jsme žádné secrety, ale mi to vůbec nevadí. Tak jo. Continue. A dáme si ještě kousek tady Vega Central Processing. Máme čas. I'm Vega. Ty budeš nějaký ultimátní hnusák, já tě znám. Nějaká umělá inteligence. Ala Skynet. Tak. Byla by sranda, kdybychom teď bojovali proti nějakým robotům a uměle... tady je nějaký jako shooter. Aha, pentagram. Jasně, klasika, sumonění a tak. Co si vezmeme? Vezmeme si tady tohle asi momentálně. Jak to tady vypadá? No, vypadá to hodně, hodně velký. Tak jo, začneme s tím tady. Zleva, zprava, přední, zadní, pozor a tak neupadni. Dobrý, tady nikdo.
Životu máme dost, armoru ne. Máme tady nějaké ty? Jo, už tady není, na vylepšení zbrojí je asi tak, že, jakože myslím tím velké čipešky. Takže nedostaneme na maximum armoru. Tak jako nějak se s tím naučím žít, my máme maximum čeho? Munice a maximum života. OK. Open, zase jdeme ven? To jsme furt na Marzu? To jsme co? Nejsme na Marzu. To je blbost. Marzu se říká rudá planeta a ten název si jako lidi nevymysleli jen tak. No, tak jo. Tak, tady máme čipešek. Jo, jasně, máme tady tyhle věci. Já už tam mám jenom, že rychleji lozím a takovéhle věcičky, což nemusí být úplně nutně špatné. Počkej, jak jsme na tom. Já zase nemám ty. Nabíjej se, poupátko. Já zase nemám. Mám dva body, dextrita stojí 3. Jo. Jinak taky už máme všechno, že? Vylepšené. No, na maximum. OK. Nějaké čipešky jsem mysnul, tak s tím se naučím, jak fungovat. Tak. Tady máme nějakou munici, kterou nemůžeme sebrat, životy, které nevyužijem. Je někde panenka. Chci pro ní jít? Ups. Taká traverza. Jsem se málem. Aha. Jsem někde tu a ta panenka je tu. Tady jsou dveře. Ups. Jo. Secret. Dobře já. Co to tady za díru? Čet. Zmetku. Co to tady za díru? Díra, zároveň checkpoint. Jo, to jsme skočili, jasně, to jsme skočili, tady bychom se dostali normálně. Ale já bych se rád podíval. To jsme tu, nebo dobře, nebo špatně. Jo, tu jdeme zpátky, no protože to je nějaký armor, že jo. To jsou nějaké dobroty, věcičky a tak. Jo, dobrý, takže. To jsme našli úplně všechno. Možná by nebylo dvě věci vzít si brokovnic. Přesně o tom mluvím. Umří. Kolik jsem do něho vyplitval na boju? Viděli jste to? Radši ne, co? Ta díra se mi vůbec nelíbí. Další. Já tě slyším, ale nevidím. Ještě tě nevidím tě, tak tě nemůžu od... Jo. Odprasknout, přesně tak. Přesně tak. Dobrý. No ale on se zasek... Kolik vás tu sakra je? Neříkej mi, že vás to je nekonečno, protože... Já dolů nepůjdu, dokud to tady nevyřešíme. Mohli bychom si vzít základní brokadu. Ten granát tady bude vražedný? Jo. Granát tady bude vražedný. Jdeme nějak dolů. Tady jsou další náboje. Využijem. Ops, hop, dolů. Tak konečně pevná půda pod nohama relativně, aspoň jako trochu. Já tady vůbec nejsem. Ah, tohle to světlo je mnohem příjemnější. Tak.
pustíme je koukat po secretech. Ať si ještě trošku jich užijem. Zase skok do... Jody. Turn on security něco. Big fucking gun? To se mi nelíbí. To znamená potíže, takže přepneme na něco... Na něco... Zabíjačtějšího asi, to tak vidím. Tak, tohle to máme vypnout, jo? Tak jo. Metal je tady. Nejsou moc vysoké stropy. Já jsem bez života, jak můžu být bez života? Hej, jsem armor. Aaaa, vylez to! Tak, dejte sem zpátky nějaký armor, protože přijdou ti hnusnější. Přijdou ti hnusnější a bude to úplně na houby. Jo, přesně o tomhle mluvím. Přesně o tom mluvím a jak se to mohlo stát, že nemám životy? Jak se to sakra mohlo stát? No nic, no nic, no nic. Tady nemůžeme pobíhat takhle tak zmateně. To nebude fungovat. Otázka je, kde máme checkpoint. Tady, že? Než zmačkneme tlačítko. Jasně. Jo, dějte se, já mám 200 života. 35 zbroje. OK, 35 zbroje není úplně moc, jo. Ale tohle musí stačit. Pojď, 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 pojď. Hoši, není vás tady nějak moc? Zatracené sudy. Nebudem si tady hrát nahoněnou, prostě zdrhnem. Upatrně. Tam ne. Základní poučka, nejdřív sejmem ty malé. Tady další big fucking gun. Ups. Ne, to je boost. A, nezranitelnost, OK. Pojď sem. Big fucking gun nebudu používat, nebudu, nebudu. Budu odvážná školačka. Mám 200 života, dobrý. Mohl bys umřít? Děkuji, mohl bys umřít? Děkuji. Sakra, sakra, teď jsem chtěl, jsem šel po tom kilu moc urputně. Tady nemáme munici, přehodíme to na trojku. Tady máme bonus. Versek. Versek je super. Neříkej mi, že tady nikdo není už. To ne. Někdo tady ještě musí být přece. Ha. Metal skončil, checkpoint jsem neviděl teda. Teď jsem pustil ruku z myše, abych se mohl podrbat, protože vůbec nevím, co se děje. Jo, ještě dál nemůžem, tady někde něco, někde tady někdo musí žít. Někde.
schován. Jo, počkat, aha. Tady se rozjede druhá party v momentě, kdy zmačkneme druhý čudlík. Jasně. Tak to mě ten berserker mrzí dvojnásob. Už by ne, to je blbost. Nic? Jako fakt nic? Tady je další big fucking gun. Dva big fucking guny a konec. To. To mi fakt jako nezdá. Možná toto může... nějaké trauma z dětství nebo něco, ale prostě tohle je divné. A já už aspoň vím, co to je tady tohle ten balík, to jsou granáty, hehe. Bom. Ještě jeden potřebuju hodit. Tak tím pádem jsem to splnil. Mrknem tady na tohle. Takže... tady se můžu hýbat líp. Flight mobility. To mi zachránilo život toho druhého bose. Tady tohle možná vyměníme za něco. Když se hýbeš rychleji, to tak úplně nepotřebuju. Drop armor to máme. Nemůžu si to dát dvakrát, že? Tohle jste... rychlejší glory killy. To by nebylo vůbec špatné. Z větší dálky. Equipment. Munice. No taky není špatné, ale já jsem chtěl... rychlejší glory killy. Tady tohle je naše svatá trojice. Necháme si to tak. Asi se mi neobnoví tady ten berserk, co? Asi ne. No tak jo. Tady... Ne, nejste tady jenom vy. Ale šajze. Tak uvidíme, jak moc rychle si to dokážeme dělat. Sakra. Dej mi něco, s čím nedokážu zabít toho nasraného bráchu. Teď chci ten berserk, proč tu není? No tady z toho umřu. Ale aspoň vím, že jestli mi to začne od začátku s těma stagema, že toho berserka si mám nechat. Že z toho berserka si tady mám nechat, sakra. Kde to začíná? Ne, tak ne. Sakra! Tak pojď, dej sem nějaký armor životy a tak. Tak. Mohl bys prosím umřít? Děkuji. Umří zatraceně. Tak. Teď jsou tady ty letající mrky. Dobrý. Nemáme munici. Máme životy. Tak
jako jsme na tom tak jako napůl dobře, to? Jo, tady je ten druhý, ok, kde seš? Tak, fajn. Nejhorší je, že teď tady budou ty letající lepky a já na ně asi nemám úplně dobrou zbraň. Mohl by, jo, Gatling žere stejnou munici jako kulomet, bez tak, že? Já se dneska dozvídám strašně spoustu věcí. Jako fakt velkou. Náboje. Tady jsou do bazuky, to tak jako úplně potřebuju. Do brokovnice. Ale neříkej mi, že se ty letající lepky neobjeví. Já jsem na ně nachystaný. Sebereme co můžem. Ale... No fakt že ne? Co? Tady je takový jako random faktor, jo? Chcete říct? O, to jsem nechtěl. Teď jsem se malem zabil. Tady, ano, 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 ano. Štít, super, brokovnice. Třeba bych kulomet. Kulomet. Pánové, kulomet. Nic, žádný kulomet, ne. Tady taky žádný kulomet. Už jsem to všechno vyzobal, jo, chcete říct. Ha. No tak jo, vezmeme dvojhlavňovku. Jdeme dál. Ale ne. Checkpoint, hahaha. Checkpoint dosažen. Nepotřebuji tou brokovnici zabít víc cílů najednou. Co je tohle? Tady je motorovka. No. Já tě tam vidím a nechám si tě na příště. Díky, jestli jste se dodívali až sem. Au. Víš co, stejně bych potom musel tě zabíjet znova. A příště zase čau.